Pozor! Kulitání zprava! Bravo! Leď! Příslušníci úkolového uskupení jsou nastoupení a připraveni k provedení slavnostního aktu u příležitosti ukončení mise Heise. Podílelo na speciálních operacích od června do prosince loňského roku. A zatímco vy, vojáci 601. skupiny speciálních sil z Prostějova, jste jako jednotka byli v Afghánistánu již po čtvrté, bylo to vůbec poprvé, co jste byli podřízeni přímo alianční misi ISAF. Byla to týmová práce nejen nás všech misi, ale také našich kolegů doma u útvaru a na ředitelství speciálních sil, našich kolegů a nadřízených především u vojenského zpravodajství, ale také v rámci armády České republiky a rezortu ministerstva obrany. Vám všem děkujeme za vaši podporu. Největší poděkování, ale právem patří, a už to tady bylo zmíněno, našim rodinám a našim blízkým. Jste to vy, kdo nesete největší tíhu našeho nasazení. Vám patří největší obdiv a vy byste měli nosit naše medaile. Kvad vím také, že je to velmi náročné pro jejich blízké a pro jejich rodiny, že také vedle toho, že při těchto operacích vlastně chrání naši vlast byt tisíce kilometrů od našeho území, tak také se musí spolehnout jeden na druhého, takže vedle hodnot, jako je ochrana vlasti, obrana bezpečnosti občanů, vlast, čest a podobně, takže také velmi silně záleží na vzájemné soudržnosti jednotky, na vzájemném kamarádství a přátelství.